písničkou našeho vánočního zpívání bychom se s vámi chtěli rozloučit. Přát vám jen to nejlepší do nového roku, klidné prožití Vánoc a upřímně řekněme si asi trošku i těch pevných nervů z naší školní mládeži. Já než zaspíváme poslední píseň, tak bych chtěla poděkovat svým kolegům za přípravu toho koncertu a ocenit jejich práci, protože si ji nesmírně vážím. Oni se pokoušejí v našich dětech vést dál tradici Vánoc a myslím si, že to dělají ze všech svých sil, takže děkuji kolegyni, která nás písničku v angličtině a nebylo to jednoduchý. Děkuji Jiřině, která dělala choreografii. Děkuji Martině, která to všechno točí, Růžence a Karolíně. Karolína taky tady vystupovala a Růžence, Helence, Nadě, který všechno organizují, aby to vůbec klapalo, protože bez nich si tu práci nedokážu představit. Takže i ti, co tady nejsou s námi teď na pódiu, se podíleli a musím říct, že jsem nesmírně nadšená tím pedagogickým sborem, který tady mám. Děkuji všem a vám všem, přátelé, přeju, aby jsme spolu v dobrém vycházeli, aby se nám ve škole i na koncertech, i nejenom na koncertech, ale taky normálně v lavicích spolu líbilo. Zkrátka, abychom se tady scházeli rádi a většinou jenom za takovým slavnostním účelem, jako je dneska. A ne těm ošklivým věcem, kvůli kterým se někdy do školy taky musí. Takže krásné a pokojné Vánoce všem a tady je u nás poslední píseň. Budu moc ráda, potěšená, když si zaspíváte s námi. Narodil se Kristus Pán.